97.7. Helax poslouchají hlavně mladí posluchači, kteří mají rádi originalitu a chtějí se bavit. Máme zcela exotický a unikátní hudební formát v českém éteru. Žádné hudební rádio není tak odvážné a žánrově rozmanité jako my. Většina moderátorů Helaxu jsou špičkoví DJs a producenti, kteří velmi dobře rozumí svému řemeslu a hlavně milujeme muziku. Proto si tvoříme vlastní hudební formát. Helax je dlouhodobě známý a oblíbený díky svým eventům v klubech a na letních open airech, které ročně navštíví 10 000 lidí a ve své historii hostili i spoustu světových hvězd. Jsme tvůrci originálních konceptů, se kterými si rádi hrajeme. Rozhodně nejsme žádné konzervy a jsme otevření i těm nejšílenějším nápadům. Helax. To chceš.